How is it? We go? OK. Přátelé, omlouvám se za technické problémy. Řekl o vztahu ekonomie a umění, potažmo dalšího vývoje, protože Tomáš napsal novou knihu a přemýšlí hodně o skoku do digitální reality. Ale úplně na začátku, ty jsi na tenhle ten hovor, ty jsi napsal takový abstrakt, že umění je od slova umělý. Co ti myslíš vlastně? Tak já bych předně chtěl teda poděkovat za to milé pozvání. Já jsem vždycky hrozně rád, když se dva světy, které jsou si možná na první pohled vzdálené, tak nakonec zjistíme, že tam je mnoho společného i mezi ekonomií a uměním. A je pro mě teda extra velká radost tady sedět pod sochou Kurta Gebauera, kterého znám a mám moc rád a také mu vlastně vděčím za velice dobrého kamaráda Adama. Já jsem k němu taky Davida Černého, přesně tak. Ty jsi taky ke Kurtovi chodil. Takže ho tímto zdravíme a jsme rádi, že můžeme podplavávat jeho plavkyně. No protože to jsou umělí. Jo, sice se to jmenuje plavkyně, ale plavkyně to ve skutečnosti nejsou a nikdo nebude předstírat, že to plavkyně jsou, ale v nějakém smyslu to plavkyně skutečně jsou, ale v jakém, jo? Není tam ani kus lidského těla, nejsou potopený pod vodou, oni jsou plavkyněmi jakýmsi symbolickým neboli umělým způsobem. A ta umělost toho umění, která je hezky vidět v anglickém art a artificial, tak ta nespočívá v tom, že by to bylo umělohmotný nebo špatný nebo ne dostatečně reálný, tak jako máme pocit, že umělý věci jsou, ale že to je udělaný, že to je nepřirozený. Tady to se v přírodě nikdy nevyskytne. Tady to se v přírodě taky nikdy nevyskytne. I tady ten stůl je umělý, není přírodní. Je to sice z přírodního materiálu, ale takhle stromy nerostou. Jo. Takže to umění nám prezentuje, vlastně umění je pro mě velice důležitým fázem, velice důležitou fází, nebo mělo velice důležitou roli v prvotních fázích, má teda stále, ale v těch prvotních fázích vývoje člověka ta role byla až neskutečná, protože lidstvo se dostalo tak daleko, kde je, díky dvěma věcem. Jedna věc je schopnost myslet abstraktně, jinými slovy schopnost budovat nesvěty. Jo, jenom to, co tady děláme, je vlastně jakýsi nesvět. My si tady jenom povídáme, tady se vlastně nic skutečného neděje a drtivá většina, když si vezmete i práce, 70% lidí, kteří pracují ve službách, tak je to spíš jakoby povídání anebo příkazy počítačem. My vlastně děláme z toho umělého světa náš habitat. No a první vlastnost je teda schopnost vidět věci virtuálně, vytvářet neexistující světy, ať už je to jazyk, nebo mýty a báje a pověsti, tam se jakoby předháněli v tom, kdo dokáže vytvořit fantasknější mytologii. No a ta druhá, ten druhý klíč, ten druhý sloup bohatství národů je schopnost míromilovným způsobem dělat transakce, co možná s největším počtem lidí, kteří věří nebo jakýmsi způsobem sdílejí váš příběh, ať už je to příběh dolarů, koruny, nebo příběh Adama s Evou, nebo příběh jakého se kulturního dědictví, nebo příběh čeští. V tomhle tomto umění hraje nezastupitelnou roli, ale není to nic přirozeného. Zvířata tohle to nemají. Ale v tomhle tom smyslu, já teďka vlastně se hodně zajímám o biologii, takže jsem nedávno dělal vlastně rozhovor pro moji práci s biologem, s evolučním biologem, který mi vlastně vysvětlil, že ta krása, to, že se nám něco líbí a to, že vlastně si tím, vlastně, že to má obrovskou evoluční funkci, že to jde ruku v ruce s tím, že to je neoddělitelná ta kultura s tím, s tou dispozicí, predispozicí a že to, že se nám něco líbí, takže vlastně máš třeba dva druhy ptáků, máš pávy, který už disponují tou krásou a vlastně ta krása je pasivní, kdežto pak máš
ptáky, kteří zpívají a vlastně vytvářejí tu krásu, sami vlastně krásní nejsou. A že my jsme spíš, podle něho jsme spíš jakoby blíž těm ptákům, kteří zpívají a vytvářejí tu jakoby krásu, a že ta kultura vlastně, nebo respektive umění, a to, že se nám něco esteticky líbí, to, že něco krásný, že se tím určitým způsobem vymezujeme a že to slouží k tomu, k té diferenciaci a hledání vlastně potažmo nějakého partnera v tom životě. Jo. Takže tady je tady jako ta funkce jakoby biologická. Ano. Ale myslím, že je nějaká jakoby funkce jakoby ekonomická z tohohle pohledu vlastně, protože ekonomie je páteř vlastně našeho systému, naší společnosti, má z tohohle toho pohledu to umění, protože umění se stalo vlastně jakoby velkým investiční možností v posledních letech, ale má to nějakou jako ještě odela, nějakou ještě větší, jakoby nějakou možnost prostě v nějakém modelování jako budoucnosti, nebo má to nějaký message to jako. No, já si myslím, že naše budoucnost a konec konců i naše současnost byla spíš inspirována básníky než právníky. Mm-hmm. Ta role toho umění jakožto jiného způsobu dívání se na svět, tak to je často velice úspěšným jaksi podhoubím nových myšlenek. Jo. To umění opravdu je takovým jakoby latmusovým papírkem. Konec konců i ty umělci bývají takové jako nejcitlivější části té společnosti, jako kdyby ty umělci měli cítit za nás. Jo. U nás to bylo hrozně hezky vidět v průběhu posledních nebo v průběhu komunistického režimu, kdy ty umělci často byli ti citliví, kteří poukazovali na nespravedlnosti, a oni také zřejmě dokáží cítit věci jemněji než my. Já to hrozně hezky vidím u básníků nebo u umělců, já se taky živím slovem, ale nejsem schopen to napsat takovým způsobem, jakým je to schopen napsat básník. A to je taky ještě další věc, ta báseň nebo to umění, byť je to nahony vzdálený realitě, tak v jistém slova smyslu musí být přesný. Jo, ta básnička, když se mi něco líbí a někdo ten básník vystihne ten pocit krásným způsobem, tak já řeknu, že to bylo přesný, ale neřeknu, že to bylo exaktní. Jo, takže já třeba básník, když píše romantickou báseň a řekne o nějaké ženě, třeba o té Julii, z Romeo a Julie, že má rty jako květy, tak nemá rty jako květy. Jo. Květy jsou dělaný, nejsou dělaný z masa. Například květy dokážou dělat jakýsi způsobem napomáhat, nebo rostliny dokážou dělat fotosyntézu. To prostě savec nedokáže. Jo. Mezi rty Julie a květinou je prostě spíš rozdíly než podobnosti. Přesto to něco v jakýmsi způsobem vystihuje. Takže ona je to vlastně lež, proto taky YouTube v jedné ze svých písniček zpívají, že každý básník je lhář a každá báseň je lež, protože ono to ve skutečnosti, každý i ten obraz toho zátiší je vlastně lež, protože ta váza tam ve skutečnosti není. Konec konců i vy, co se díváte teď takhle přes svoje mobilní telefony nebo přes laptopy, tak máte pocit, že nás vidíte, ale vy nás nevidíte. Jo? Vy vidíte náš obraz, neslyšíte můj hlas, ten můj hlas dolehne pár desítek kilometrů, tady možná v té Národní krásné galerii, ještě trošku dál, ale vy neslyšíte můj hlas, vy slyšíte něco, co bylo po desetiletí mučeno, aby to vydávalo hlas, jako já teď mám na mysli reproduktor spojený s mikrofonem, a ten můj hlas se jakýmsi způsobem překládá do elektromagnetického vlnění, ale už to není můj hlas, už je to umělý hlas, jo? Stejně tak, jako se dneska neposlouchá už živá hudba, nebo živá hudba je opravdu vzácnost, tak co z toho zbyla? Umělá hudba nebo mrtvá hudba, tu hudbu, co tady máme na těch svých přístrojích, teď jsou často, nejen, že to je mrtvá hudba v tom, že už dávno nezní, že už jenom zůstala kása jich ozvěna, ale i mnohdy posloucháme vlastně už mrtvé interprety. V tom všem je to v jakémsi slova smyslu umělý, ale to se často stává vůči tahounem společnosti. Jo, vemte si taková věc jako demokracie, tak ta nejdřív vznikla v doméně teda filozofů a básníků, a teprve potom se z toho stalo něco, co opravdu skutečně existuje. Kdybychom se o demokracii bavili před 500 lety, tak budeme považováni za blázne. Konec konců i tato budova byla kdysi něčí přání, něčí sen, pak se sešlo několik lidí, pak tím to přišlo jako dobrý nápad, tak se sešlo ještě víc lidí, pak to začne najednou čmárat a rýsovat a psát k tomu nějaký projekty, a najednou to získalo peníze, získalo to tu duši, jo, takže ten duch, ta myšlenka získala duši,
To znamená, gramatiku, architekturu toho prostoru získala duši ve formě soustředění energie ostatních lidí, což ve formě peněz, to my umíme už tu energii, jakýmsi způsobem lidské práce channelovat, chcete-li, na dálku. No a pak se nakonec stalo to, že povstalo i tělo. Jo, takže i tahle ta budova, nebo tenhle stůl, nebo tahle ta sklenička, nebo konec konců i ten můj zápisník, nebo moje sako, všechno bylo kdysi jakýmsi nápadem, který často ta naše společnost je inspirovaná těmi básníky a ti právníci přijdou až v druhém, nebo možná třetím a čtvrtým gardu. Ty jsi v soumraku Homo economicus, což je menší kniha, která vyšla někdy okolo roku 2012, když propukla ta krize, tak si říkal, že vlastně nás to nenapraví, že to je příliš malá krize na to. A bum, teďka máme vlastně tu velkou krizi. Myslíš si, že jaký to má vlastně důsledky podle tebe? Není to taková jakoby nějaká vlastně celkem větší revoluce ve společnosti, protože se to dotýká celý té planety vlastně? A jestli tak, jestli tam je nějaký místo pro umění v tomhle tom? No, tady to je hrozně zajímavá situace, protože opravdu ten šok jsme dostali velký. A teď je otázka, jestli se naše civilizace dokáže poučit a dokáže se zbavit těch negativních věcí, které jsme na sebe předtím měli nalepený. Třeba dám příklad byrokracie. Jo, zbytečná byrokracie a s tím související nabídka to dělat digitálně, což by ulehčilo. Bylo by to levnější, bylo by to rychlejší, bylo by to dle mého soudu i bezpečnější. Ostatní země už to dělají relativně bez problémů. Jo, když jsme ochotní dneska posílat po internetu svoje peníze a nemáme problém s dáváním kreditních karet, protože těm kanálům věříme, tak je divný, že si člověk nemůže poslat žádost o vydání, znovu vydání řidičáku, nebo že to nemůže vyřídit tímhle svým způsobem. Takže je to jistá setrvačnost, který se hrozně blbě zbavuje. Jo? To asi všichni znají ze svého života nebo ze své práce. Prostě 5 let něco funguje nějakým způsobem. Na začátku to fungovalo skvěle, po 5 letech to nefunguje. Ani v osobním životě mnohdy to nefunguje takhle ve vztazích, mnohdy to nefunguje takhle ani v osobní rutině nebo v nadšení, ale i v práci a o to víc ve státě, kde prostě ty naše ministerstva tady kopírují nějaký rakousko-uherský model ještě kdysi zdávna. Takže kdybychom třeba tímhle svým šokem byli schopni si splnit, já neříkám, že máme radikálně nějak jako měnit a vymýšlet teď v této situaci, i když i to je skvělý, když někoho napadne díky tady té fasce, my jsme vlastně přinucený přemýšlet kreativně, jo, protože každý od babičky po 5 letý dítě, který z toho má rozum, tak najednou je nucený vyjet z těch svých, u toho malého dítě to ještě o jakýchsi stereotypech nemůžeme hovořit, ale ty starší musí, automaticky jsou donucený k tomu přemýšlet nad svým životem, nad svojí prací, nad svýma vztahama úplně jinak. Takže my, kdybychom byli schopni tady ten impuls využít k tomu, že aspoň uděláme to, co jsme si už dávno říkali, že uděláme například tu digitalizaci, tak teď se to hodí ještě 2x nebo 3x víc, protože zjišťujeme, že kdybychom digitalizovali státní správu, tak bychom nejen si zjednodušili život, možná byli schopni uvolnit kvalitní státní zaměstnance, aby dělali něco jiného, než opravdu probitně pospolný způsob vyřizování žádostí. A kdybychom si splnili ty věci, které jsme si říkali furt, tak ta pandemie možná, nebo ta krize s tím spojená celospolečensky nás může povznést trošku podobně, jako je ta báje o Fénixovi, kdy ten povstává z popela. A skutečně ta koronová krize je krizí největší, kterou jsme skutečně měli, celé lidstvo si nikdy nezažilo něco takového ve své komplexitě. A musíme se s tím nějak vypořádat. Můžeme být rádi, že nás to zastihlo v době, kdy ten internet už vlastně byl připraven. A už uvolní a umožňuje to přestěhování bank, přestěhování firem. A já neříkám, že se má všechno dělat online a všechno dělat z home officeu, ale pomaloučku, polohoučku zvažovat, jestli opravdu některé úkony je nutné vidět osobně. Jo. To znamená, já si myslím, že
třeba v mém životě 50% přednášek bych třeba chtěl dělat osobně, kdyby bylo po mém, ale 50% přednášek nutný dělat není. Jo, třeba se studentama na vysoké škole, kde jich mám několik, 20 ve třídě, tak tam si myslím, že to funguje ke spokojenosti jak mě, tak studentů možná nejvíc, no a potom jednou za rok si dát, nebo dvakrát za rok si dát třeba večer, kde se s těma studentama pak seznámíte na konci semestru, nějakým způsobem to kombinovat. Nebo je blbost, aby se kvůli nějakému velice banálnímu soudnímu slyšení muselo jezdit z Prahy do Brna kvůli 5 minutám, řekněme, čekat na to fronty. Určitě jsou ne zase všechny úkony, ale některé úkony, kde by určitě stačilo, kdyby se viděli, může se to konec konců i nahrávat, kdyby se viděli online a odsouhlasili si to. Takže z tady toho hlediska si myslím, že by ta naše společnost, že dostala větší jako ťavku, o hodně větší ťavku než v roce 2008, ze všech pohledů, větší ťavku, jak teda pochopitelně ztráty na životech, tak ale i ekonomické ztráty a deziluze lidí a možná jsme příliš rychle byli vrženi do toho virtuálního, do té virtuální propasti nebo virtuálního voidu, nevím, jak to nazvat lépe česky. A my se v něm prostě jakýmsi způsobem musíme orientovat. A já se vlastně velice divím i všem, nebo klaním, jak to hezky zvládla i starší generace, že opravdu mnoho lidí, kteří s tou technologií si netykají na rozdíl od našich dětí, my jsme někde tak uprostřed, tak vlastně na to zvládli nasednout. A třeba škola mého syna zkouší, včera jsem byl zase na třídních schůzkách, kde jsem teda byl i nebyl, protože jsem u toho nakupoval věci a měl jsem, jo, to tam stačí slyšet na třídních schůzkách, není potřeba úplně 100% pozornost v tomhle případě. No a třídní profesor tam právě navrhoval, že by se zúčastnili pilotního projektu, se to teprve řeší, že by děti chodili 4 dny do školy a 5. den by byla online výuka těch předmětů, který se ukázalo, že se tam učí lépe, což má mnoho výhod. A myslím, že jak dětem, jo, ne všechno, ale prostě část toho a takhle si myslím, že kdyby se to třeba na tohle naučilo stát, nebo kdyby se to naučily firmy, tak tím taky vlastně ušetří neskutečně velké množství finančních prostředků. No a teď k roli umění. Říká se, a my to všichni známe od Karla Kryla, Inter arma silent muse, ve válkách mlčí muzy, muži by však mlčet neměli, a já dodávám tedy, že ženy by také mlčet neměly, ale já si myslím, že to jsou právě ty momenty, kdy to umění promluvá nejsilněji. My vlastně teď jsme v jakési svízeli, každého z nás něco bolí, každý se s tím nějakým způsobem hodlá vypořádávat a vypořádává jinak. Já mám třeba takový rituál, že se oblékám do oficiálního oblečení, když mám videokonferenci nebo když něco píšu, tak se oblíknu do něčeho, aspoň do košile, ne teda vždycky sako. A když mám volno, tak se zase přelíknu do domácího. Tímhle s tím já, tohle je takový ten můj rituál. Ale hrozně moc se nám teď právě by se hodil někdo typu Havel, jo, kdo dokáže mnést z toho uměleckého světa do toho světa reálného. Takových lidí je hrozně málo. A je to vlastně i role těch prvotních umělců, protože psychologie a antropologie považuje za probuzení lidského vědomí za účasti archetypu hrdiny trickstra, jo, ten hrdina. A myslím si, že budoucí hrdina bude umělec. Opět, jo. Ale prvotní archetyp hrdiny byl trickster, potom byl nositel kultury, potom teprve Muscleman, jo, to je ten Spider-Man, He-Man, Superman, Batman, jo, to jsou lidi, kteří mají morálně jasno a řeší všechno ranou. A pak je nejkomplexnější vlastně archetyp hrdiny a to je hrdina, to je dvojče, to je entita, která bojuje sama se sebou, to je třeba, já nevím, jenom abych udal, třeba ve Fight Clubu, Tyler Durden, nakonec zjistíte, že vlastně se celou dobu mlátil sám se sebou, je to Romulus a Remus, je to, do toho teď nechci zabředávat, ale ten trickster právě dokáže žít ve dvou světech, je to takový jakoby moudrý blázen, který nosí věci z jednoho světa do druhého. A ta vlastnost nepředstavovat si svět tak, jak je, ale představovat si svět tak, jak by měl být, to je vlastnost lidí, kteří dokážou jakoby vlastně vytvářet
dlouhotrvající kulturu na téhle planetě. A tohle to byl pro mě třeba Havel, jo. To byl člověk, který dokázal vlastně svým způsobem bytí a svým způsobem přemýšlení a psaní inspirovat tisíce dalších lidí. Ale i třeba jako umělce. Já třeba teď jsem zrovna tím přemýšlel, že třeba takový David Černý, když to je tedy student Kurta Gebauera a jeho, myslím, jeden z nejpodařenějších, nebo vůbec nejpodařenější žák, určitě světově nejznámější, tak já jsem si uvědomil, že u každý výrazný životní události mýho života ten Adame, ten David Černý, jakýmsi způsobem byl a všechno komentoval, jo, Trabantem počínaje přes prostě růžový tank a pro mě ta růžovost té sametové revoluce je symbolicky vystřižena tím úplně krásně jednoduchým nápadem přetřít tank na růžovo, to je prostě boží. Potom konec konců i vemte si, jak všichni nesnášeli tu žižkovskou věž, a na momentě, kdy na ní David Černý naprosto nečekaně nasadil ty svoje miminka, tak to najednou bylo roztomilý celý a Pražani to vzali vlastně na milost a dneska si myslím, že už proti tomu nikdo nějak moc neláteří, ale velká část toho je to o umělečtění tím, jo, i ta kombinace toho provokativního umělce, který si z ničeho nic nedělá a najednou jako osadí takovouhle ošklivost na první dojem a udělá si něco lidského, je vlastně hrozně hezký. No a já myslím, že ta změna Havel a vlastně celý to jeho okolí, to bylo vlastně všechno spisovatelé, umělci, filozofové, celá tato skupina těch lidí začala vládnout a měla to obrovský jako důsledky společenský, že nastavilo to morální obrovské jako úroveň a tak dále, ale zase to někam jako zapadlo, že jo? Tady zase mám pocit, že v těch dobách, ono to takhle podle mě do jisté míry jakoby i správně, protože ten umělec jako vyjde jednou za čas jakousi básní, někdy to bývá labutí, píseň, která inspiruje a posune tu civilizaci dál, ale musí to od něj převzít právně, když to řeknu blbě, tak byrokrati a metodologové vědy a možná i právníci chceli se z toho stát zákon a zákonodárci a už se z něčeho básnického musí nutně stát něco mundání, jo, což je prostě prokletí splněných básní, jo, třeba jako báseň o demokracii, zpívaná před 200 lety, by byla považována za nejnější básničku než Tolkienova Středozem, ale dneska je demokracie cosi mundáního, jo, demokracie a svoboda slova, to, že já tady můžu říct, že císař pán je vůl, to je něco, za co jsme museli bojovat, nebo naše otcové a praotcové a pramatky za to museli bojovat. Ale dneska je to něco, co dýcháme jako vzduch a stane se to vlastně mundáním. Jo. Takže možná je to i takový trošku optický klam, že když se nám splní ta přání, kteří kdysi vyjadřili básníci, tak máme pocit, že se to mundanizuje, ale my se tím vlastně do jistý míry tomu se říká hedonistická adaptace, že se člověk velice rychle přizpůsobí na zlepšené podmínky života a přijde mu to jako normální a zase vnímá jiný problémy. Takže ten smysl vývoje civilizace je, abychom vnímali citlivější problémy. V momentě, kdy spadneme do velice nízkého rozlišení, tak je tam zase nula, je to černá, bílá, kreten, přítel, dobro, zlo. A smyslem společnosti přeci je domluvit se, že ženy budou mít stejný práva jako muži. To prostě trvalo velice dlouho, jakožto omluvu my muži můžeme říct, že to byla revoluce, která byla nekrvavá, že prostě se to dalo, i když je to hrůzný, že to trvalo takhle dlouho. No a teď, když se zrovnoprávnili ženy, tak my můžeme uvažovat o tom, že by se měly zrovnoprávnit jiný oblasti a že by měly, jo. Takže vlastně člověk se dostane k jemnějšímu a jemnějšímu jakoby detailu, jo, a běda společnosti, která furt řeší, jestli se teda bude nebo nebude znásilňovat, jo. My to prostě máme v řešení, prostě se nebude v žádném případě znásilňovat. A teď se jede dál a už se to řeší, a co teda jako homosexuální páry. No to už je opravdu malá část společnosti, ale důležitá, protože jsme dostatečně jemná společnost. A tuhle tu jemnost právě často v té společnosti vyvolávají a obhospodařovávají, nebo jakoby pasáčkujou, nebo cítí ti umělci. No já se ještě vrátím k té digitalizaci. Mně přijde například to, co se děje v umění, že ten trh vlastně strašně pomohl to, co se tady stalo například u nás po revoluci, kdy to umění bylo celkem v uzavřených skupinách a byly to různý komunity, tak ten trh tomu velice pomohl, že se tady rozšířilo to pole umění, více tím lidí vzniklo různých hybatelů na té umělecké scéně, obrovsky se to otevřelo.
Nicméně mám pocit, že tak jako celosvětově to, co tak slýchávám, že se to jako hodně nasytilo nebo přesytilo, že těch veletrhů v každém větším městě už je dneska veletrh, ty obrovské sbírky jsou plný umění, přetýkají uměním. A v tuhle tu dobu, kdy proklula tady ta pandemie a je krize, tak se ty galerie, vlastně ten fyzická reprezentace toho umění se jako hroutí, že ty lidi už to přestali nakupovat, ty náklady těch galerií byly pro ně příliš, takže spousta galerií zavírá. Ale co se stalo je, že se spousta těch platform, začaly se vytvářet nové internetové platformy, které jsou často dělané umělcema, ale i kurátorama a vznikají ve virtuálním prostoru, hodně tam funguje virtuální realita. Já jsem se chtěl zeptat v tomhle tom smyslu, jestli v té ekonomii, ty jsi vlastně, když jsme udělali spolu ten rozhovor pro tu japonskou televizi, ty jsi říkal, že vlastně ta masa tý, že ta ekonomie vlastně neklesá, že se tam akorát přesunul ty finance prostě do jiného segmentu těch elektronických IT a tak podobně. Máš pocit, že třeba, když, protože tady ta digitalizace v té ekonomii, ta už jakoby probíhá celkem dlouho, že? Tam prostě všecko běží jakoby přes ty stock exchange a tak dále, přes počítače, ale myslíš, že bude nastane nějaký jako posun k Bitcoinu a k těm měnám, že se to ještě jakoby, že to bude sloužit nějaký demokratizaci jako propojení většímu jako planetárnímu tohleto? No, abych to propojil trošku s tím uměním, tak si ještě stížím situaci a já bych dokonce možná řekl, že se to jakýmsi způsobem děje, protože já jsem, teď to chvíli nebude dávat smysl, ale za dvě minuty zase jo, já když jsem o tady tomu debatoval, já už nevím, kolik to bylo, 12 jsem naspátek, někdo se mě ptal, jak by vypadala ideální měna budoucnosti, tak jsem řekl, teď trošičku jako utáhněte svoje kritické, teď budu dělat takoby trošičku přehnaný chyby na chvíli, jenom myšlenkový experiment, který bude hrozně takový naivní a hypizácký, jo, předem na to upozorňuju, tak se nelekněte. Ale já se zase vrátím na zem. Jsem si říkal, co kdyby, nebo tenkrát jsem měl tu debatu, říkám, co kdyby jako měnou byly peníze, jako hledáme nějakou měnu, která se třeba netiskne centrálně. Pojďme se pustit fantazii na špacír a pojďme uvažovat o tom, jak bude vypadat měna za 50 třeba let. A jestli by mohla být nějaká měna, která není vázaná na stát, která není vázaná na centrální autoritu tisku peněz, ať už je to bitcoinová, nebo centrální banka, nebo něco jiného. A která bude vlastně stejná v chudých částích světa, jako v těch bohatých. A řekl jsem si, co kdyby třeba takový, a teď přijde ta hipsteřina, teda ta hippizáčtina, pardon, co kdyby se třeba platilo úsměvama. Jo, protože úsměvy já si tisknu, kolik chci, je to vlastně jakési platidlo mezi přáteli, jo, přítel, když já něco řeknu hezky, tak ty se na mě usměješ, já se na taky vysmu, takhle jako zase se odměňujeme, a když řeknu vtip, tak ty se na mě usměješ, nedáš mi za to 12 korun, anebo mi za to ten mobil třeba vrátíš vtipem. Jo, takže potud teda ta bláznivá myšlenka, extrémní a trošku přitažená za vlasy, že by mohla teoreticky fungovat v budoucnu jakási měna, která bude se podobat úsměvu. No a ejhle, a teď už je to přistání na tu zem, a co lajky? Like je, nebo smajlíky, jo, nebo ty thumbs up. A to se najednou, nám se tady pod zadkem rodí nová měna. Zapomeňte teď na chvíli na Bitcoin, o tom už jsme slyšeli tisíce věcí, ale nám se tady pod koudelí rodí nová měna, která jsou lajky, jako jsou lajky. Ta měna je osobní, tu si jako každý tiskne sám. A teď pozor, africký dítě, nebo indický dítě, nebo dítě z chudého části světa má stejný lajky, stejný množství lajků na rozdíl od dolarů, jako třeba dítě český, nebo dítě americký. A navíc, vlastně kdyby se potěšení lidí skutečně bylo to, po čem jde ekonomický zisk, protože ekonomický zisk nejde po vašem užitku nebo po vaší radosti, ale jde po vašich penězích. Jo, tady je totiž taková drobná nuance, kde kdyby se to ta ekonomika dokázala nastavit tak, že bychom nešli po penězích, ale potom opravdu dělat lidem radost, což v té západní společnosti nebo v ekonomii se to vlastně aproximuje penězma. Naše poptávka se aproximuje efektivní poptávkou, jo, protože efektivní poptávka je ta poptávka, na kterou mám peníze. Jo. Takže já, když mám poptávku po tady tom sousoší, tak můžu mít na krásně hezkou poptávku, ale dokud z té poptávky nebude efektivní poptávka, to znamená, nebudu mít dost peněz na to, abych to efektivně poptával, tudíž koupil, tak jsem pro svět ekonomie nezajímavý.
Ale já kdybych byl třeba chudej, no to je jedno, chudej člověk a měl z toho hroznou radost, když to nějaký boháč, jenom kvůli tomu, že má hodně peněz, tak mu to dělá malou radost. Tady je to taková skulinka té ekonomie. Nicméně, kdyby se investovalo do míst, ze kterých můžeme vytěžit nejvíc radosti, nebo udělat těm lidem největší radost, ne mít největší zisk, tak by se, a kdyby to takhle, kdyby se platilo úsměvama, nebo kdyby si každý člověk mohl tisknout svoji vlastní měnu, nebo kdyby každý dostával stejnou měnu, tak by najednou se začalo investovat do těch chudších částí země, protože udělat radost malému dítěti, hladovému, z nějaký méně šťastný země je o hodně levnější, ta investice je návratnější, než udělat radost dítěti, řekněme, v dnešní době v České republice. Jo. To už opravdu musíte jako hodně vymýšlet, když to těm, a je to drahý, když to těm chudším dětem opravdu stačí jenom vzdělání třeba, nebo jenom, nebo já nevím, nějaký, nebo nakrmení, jo, tímto apelu na všechny, ať si přestaneme dávat vánoční dárky tady v naší předsedcený společnosti, ale posíláme ty peníze fakt tam, kde jsou potřeba. Nic. Takže stavně z toho titulu se nám tady mění, rodí nová měna, která vlastně ty lajky splňuje. Takže dneska vlastně máme i novou, a tam je to umělecký pojetí ještě hrozně zajímavý v tom, že to umění právě tou digitalizací prochází jistou demokratizací, chcete-li, nebo deelitizací, která sama o sobě není příjemná. Děje se to konec konců i médiím, děje se to i politice, že najednou všichni mají pocit, že tomu rozumí, stejně tak jako všichni mají najednou pocit, že rozumí pandemii, když předevčírem ještě neslyšeli, vůbec nevěděli, co to je exponenciální rovnice, tak dneska tady máme miliony expertů na pandemie a epidemiologie. Takže v tomhle tom smyslu se tam tady rodí trh, který nepotřebuje tak velký kapitálový vstup. Jo, najednou tady máme, já tomu říkám B2B, ne business to business, ale baby to baby. Máme tady nový trh, kdy děti najednou, to je třetina země koule, no záleží na tom, co považujete za dítě, ale to je prostě opravdu neskutečně velký trh, který do dneška nemohli spoptávat, protože ty děti neměly peníze, leda přes svoje rodiče. Takže i ty, no, to je jedno. A teď najednou ty děti disponují ne penězma, ale lajkama. A to chudý dítě v té Africe má stejný lajk jako ve Švýcarsku. Takže tady ten svým způsobem cítím trávu růst, že tady se nám taky rodí jakási nová, liberálnější, zajímavější, možná paralelní měna, ale přesto jakási měna, která není úplně nesplňuje všechny definice klasické měny, jo, s lajkama se nedá směňovat, ale já ty lajky můžu přece jako zpeněžit a je to a taky to jako netrvá dlouho, jo, ty lajky nejde někde schovávat, je to jako mana, jo, prostě vám to vydrží, ta energie toho internetu, která vám posílá jako thumbs up, tak s tím se dá kapitalizovat jenom chvíli. Takže můžeme třeba srovnat velkého českého umělce Karla Gotta, kterého já jsem, nikdy jsem mu nepřišel úplně na chuť, ale velký umělec to je. No a když si ho srovnáte s dalším českým umělcem, Míšou, který má pořad Míšovy šílenosti, tak Míša má mnohem víc lajků nebo kliků nebo zhlédnutí, ze kterého se dá žít, než Karel Gott se celým svým, když mu se ženou snídá. A ta Míšova písnička taky není podle mě nějak úplně valný, nebo není valný kvality, to je objektivně řečitelný. Ten kluk si to natočil za pomocí své rodiny, za pomocí svého mobilního telefonu. Ta písnička je taková, jaká je, očividně se malým dětem líbí. A najednou jsme si udali trh, kde to dítě vyrábí content přímo pro dítě. Jo. Do té doby pohádky vlastně vždycky byly dělaný na to, co si ten rodič vzpomínal, vlastně tam byly generační zpoždění. Kdybychom my dneska dělali pohádky pro naše děti, tak tam pravděpodobně budou věci, které my známe z našeho mládí. A budeme to dávkovat do tý, jo, a pravděpodobně takhle to bylo i s náma, jo, tyhle si všechny ju a hele, já a pája a já nevím co, Přemílek a Vochomůrka. A to nebudu vůbec mluvit o Erbenovi a o Broučcích, jo, to jsou takové perverznosti, to vůbec nechápu, jak někoho napadlo tohle, co těm dětem krmit. Jo, ale ty děti najednou se můžou stát umělci, profesionálními umělci, už v 8 letech. Snižuje to kvalitu umění? Ne, rozšiřuje to umění. Konec konců i tenhle stůl je umění do jisté míry. Tady to je, konec konců se tomu říká průmyslový design, takže...
Takže ten svět toho umění se otvírá neskutečným způsobem, je tam taky mnoho nekvalitních věcí, ale stejně tak, jako se svět hrozně bál, jestli v momentě, kdy se začne dělat reprodukovaná hudba, jestli náhodou nebudou hudebníci nemít co žrát, anebo umělci v momentě, kdy si každý dělník dneska může mít doma reprodukci, čeho chce, od Van Gogha až po, to je jedno, kohokoliv, jak teda v podobě obrazu, tak v podobě sochy, to dneska není problém za pár korun udělat. Ale ta hodnota těch originálů nakonec jako stoupla víc, stejně tak jako ty koncerty se nadále konají, byť si to každý může zadarmo poslechnout z YouTube, tak do dneška se platí neskutečný peníze za ten luxus toho osobního prožitku. A to si myslím, že takhle to bude vůbec jako obecně s lidstvem, že hudba, která se kdysi poslouchala všude, kde byla hudba, byla živá hudba, prostě v hospodě se sešli nějaký lidi, zpívali si, hráli na harmoniku a stalo se z toho umělý poslouchání sekundární hudby, jo, to takhle, ale ty živý hudby už je málo a je to luxus, za který se platí, a tohle si myslím, že se bude dít v mnoha dalších odvětvích lidského života. Že ten skutečný autentický přírodní prožitek bude něco tak vzácného jako chození do lesa v holinkách pro městského člověka. Já jsem chtěl úplně jako vlastně ještě přeskočit na jinou věc, že třeba teďka, co se děje na těch uměleckých platformách různých, je, že upozorňují na klimatickou změnu, apelují prostě na snaží se apelovat jako samozřejmě v rámci jejich jako možností omezených, protože to není masová zábava úplně, ale galerie umělci reagují na tu klimatickou hrozbu a na ty genderové problémy, na svobodu prostě genderu a tak dále. Myslíš, že ta ekonomie, respektive jako volný trh, může v tomhletom jakoby hrát nějakou roli, samo, jestli to funguje v těch neoliberálních kolejích toho, že se prostě tomu nechává nějaký volný průběh, nebo myslíš si, že třeba zvlášť z toho klimatu, který jakoby už začíná být opravdu alarmující, že se má tam nějak jako vrátit ta role státu do toho? No. Já se k té klimatické změně, asi tohle je úplně správná platforma, jak se k tomu vyjádřil, ale chtěl bych se vyjádřit v té první části té otázky. Ano, ano. A to znamená k tomu té vůdcovství role té umělecké třídy, řekněme, nebo těch umělců. Já, když mluvíš o neoliberálním ekonomech a ekonomkách, tak ti věří jakousi neviditelnou ruku trhu, což říká, že ten trh sám jakýmsi způsobem se dokáže korigovat a že ta role státu má být minimální, nikoliv nulová, ale minimální. A tohle je takový jako laissez-faire přístup, nech to být, laissez-faire, laissez-passer, nech to pracovat. Ono se to vlastně, to je mimochodem dost zajímavá filozofie, protože ukazuje se, já jsem teď zrovna byl v Iráku, v Kurdistánu, v severním Iráku, v Erbílu, a tam se mě vláda pozvala, jestli bych jim nemohl jakýmsi způsobem pomoct s reformami a vůbec se směřováním ekonomiky. A dlouhou debatu jsme tam měli, já jsem pak jako vlastně to, co jsem se naučil, kdybych to měl shrnout do jedné věty, tak největší síla ekonomická je svobodný potenciál svobodného a tvořivého lidu. Já vlastně to jakoby nechat na nich. Tam, kde ty státy jsou obdařený přírodníma nerostnýma surovinama a bohatstvím, anebo jim padá mana z oblak, nebo ropa jim tryská ze země, tak to jsou společnosti, které se málo kdy, a teprve jako za velkého úsilí, jsou schopný vyvinout ve společnost, která je třeba prudce vzdělaná nebo něco takového, protože to je prostě těžký. To je jako když hraješ hru s nekonečným, jo, já nevím, střílecí hry a máš nekonečný munici a nekonečný životy, jestli si někdy tyhle počítačové hry hrál, tak najednou v tomhle situaci to přestane být zajímavý a už je velice těžký pro takového člověka, který si může načítovat, se stát mistrem. Jo, to prostě se asi těžko stane. Takže nechat tu společnost na volný kreativitě lidí, neříkat jim, co mají dělat, ale jakýmsi způsobem je nechat být, je ta teorie té neviditelné ruky trhu, která je kontroverzní a asi ji tady všichni známe z 90. let. Já vás možná překvapím, nebo tebe překvapím možná tím, že já věřím v neuvěřitelnou ruku, ale ne trhu, ale společnosti.
Já věřím v to, že ve společnosti je jakási neviditelná ruka společnosti, která nás tak trošku řídí, tak trošku koriguje. Není to dokonalý v žádném případě, ale už jenom to, že ta lidská společnost tady neustále je, je jakýmsi tautologickým důkazem toho, že tato ruka, že se umíme nějak jako lidstvo regulovat. No, že jsme nepadli ani do nacismu, ani do komunismu, že jsme nepřehlédli, ani jsme se zatím neudusili. Věřím, že neviditelná ruka společnosti existuje. A ta neviditelná ruka společnosti funguje v tom, dle mýho čtení, anebo v tomhle jsem považuji třeba svoji skromnou roli, je udržovat ty komunikační kanály mezi jednotlivýma sekcemi společnosti otevřený. Protože stane se, že tu se dostane do krizový patový situace třeba politika. To se stalo třeba v roce 1989. Komunistická politika už jako nevěděla, jak dál. A přispěchal jim na pomoc umělecký, divadelní a studentský lid, který řekli, hele, tudy dál, já když to teď budu brát takhle pozitivně. A ten komunistický režim vlastně padnul celkem vlastně nenásilně, což je taky ještě klika, že tenkrát tam nebyli jiný vůdci a jiná konstelace než tehda. Je situace, kdy umělecký svět padá na hubu a rije držkou v zemi a jiný sektor, třeba ekonomie nebo bankovnictví nebo soukromý sektor, pomůže umění. Jo? To se děje celkem často, když se prostě sponzorují galerie. A je nebo jiná situace, kdy politika musí zase jakoby zastoupit a pomoct tomu biznesu. To se stalo v roce 2008. Jo? A nejenom v České republice, nebo teda v České republice se to téměř nestalo. Stalo se to na celém západním světě, kdy ten stát musel přispěchat a najednou těm pravičáckým melody makers z Wall Street, který vždycky říkali jako nechte nás bejt, hlavně nás neregulujte, my tomu rozumíme, my jsme chytrý, vy jste blbý státní regulátor, blablabla, těch teorií a urážek bylo stovky. No a najednou prostě místo toho, aby říkali nechte nás bejt, tak najednou klečeli před autoritami a říkali, prosím vás, nenechávejte nás bejt, nikdy nás nenechte bejt, hlavně nám nějakým způsobem, my nevíme, co máme dělat, my tomu nerozumíme, vy to nějak vyřešte. Takže jsou situace, kdy naopak třeba jako svět biznisu potřebuje zase zachránit uměním. Jo? A ty kombinace už nechám potom na posluchačích samotných, tam jsou celkem zajímavý permutace a kombinace. No a v tomhle jsem ta společnost funguje. Já jsem si jist, že kdyby nám šéfovali zubaři, kdyby se k moci dostali zubaři, tak nám budou dávat daňový úlevy za to, že si 2 minuty čistíme zuby a bude důraz opravdu tak, jako je teď důraz na mytí rukou a na nošení roušek, protože nám vládnou epidemiologové, což je teď dobře. Tak jo, takže každý foch má svý foch idioty. Jo, a já kdyby všechno bylo po světě ekonomů, tak jak si to představují ekonomové, svět podle Grapea, tak svět podle ekonomů, tak by to vypadalo strašně. Svět podle umělců by taky podle mě vypadal strašně, jo. Nebo svět podle zubařů, kdyby to opravdu ty zubaři se stali absolutními diktátory a mohli to tady jako lidem přikazovat, tak by to taky bylo přehnaný. A rozumná společnost, která právě věří v tu neviditelnou koordinující ruku společnosti, je ta společnost, která spolu dokáže bezkonfliktně mluvit a navzájem tyhle ty větry historie, kdy prostě chvíli to táhne ekonomie, chvíli to táhne umění, chvíli to táhne politika, chvíli to táhne občas i byrokracie, když je jako hodně zlé, občas to táhne vzdělání, tak nepohrdat sebou, nebojovat proti sobě a naopak jako vědět, že každá část společnosti, církví počínaje až po prodavače hot dogů, má svůj smysl. Co já teďka zažívám, nebo spousta umělců zažívá, je, že jsou zahlucený prací, že se furt vlastně věci se, ty sekvence těch výstav a akcí je jako obrovská, prostě jako sekvence a ta frekvence těch věcí je jako čím dál tím větší a spousta lidí vlastně nespí, upadá do depresí, ale ne z důvodu toho, že by byli zavřený doma, to taky, ale z toho, že vlastně té práce je moc upracovaný. Je práce smyslem života podle tebe v rámci té produktivity a tak dále? Ale práce smyslem života je hrozně krásný téma, protože já se teď snažím zase trošku pročítávat těm svým jaksi akademickým nebo lidsko-mytologickým počátkům, takže jsem si zase vzal do ruky Enuma Elish, což je ještě dávno před Genesis vznikla stvořitelská mýtus, příběh kosmogenický,
A tam bohové, tam jako celých těch 12 tabletů stvoření, toho Enuma Elish, tam hrozně těžko srozumitelný, částečně kvůli tomu, že toho velká část chybí, ale částečně kvůli tomu, že i ty vztahy mezi těma bohama byly tak magorský, jako kdyby lidi tenkrát čerstvě objevivší jazyk se předháněli, jak absurdní příběhy si s tím jazykem, kam až můžou zajít. Jo? Třeba řeknu, hele, pondělí je žlutý. No to je teda absurdní. Tak já řeknu, že pondělí je sloveso. No to dává trochu smysl, tak myslím, jo, dneska se high-tech dělá tím, co všechno neskutečného, jo, když vám ukážu nový telefon a bude se ti něco líbit, tak no, to je neuvěřitelný, to je neskutečný. Tak tohle to podle mě možná kdysi dávno měli u té mytologie, to je neuvěřitelný, jo, ten high-tech nebyl tady, ale ten high-tech byl v tom bláznivém příběhu a ten smysl toho příběhu, když nad tím si dneska člověk to čte a klepe si trošku jako do hlavy, říká, to je neuvěřitelný, tak ten smysl možná byl právě v tom. Hele, podívej, co umím. Já umím s jazykem udělat takovouhle absurdní věc, ale přesto my v tom nějaký smysl nalézáme. No, abych se nezahrabal příliš do mého oblíbeného tématu, na nějakém šestém tabletu, jestli mě paměť nešálí, je poprvé zmínka o člověku, a totiž taky jako jedna z jediných, a Ea stvořila lidi, aby pracovali místo bohu a ulevili bohům. A to je zhruba všechno, co se tam o lidech říká. Jo, srovnej s Genesis, kde člověk je vrcholem stvoření a kde smyslem člověka není makat pro bohy, anebo místo bohů, ale kde vlastně smyslem stvoření je ten sedmý den, kdy si člověk odpočine. Takže vlastně v tom hebrejském, v tom Genesis, v té Bibli, v tom křesťanském dědictví je právě jako velice ostrá revolta, kterou my tam vlastně dneska už nečteme, protože neznáme ty předchozí pohanské, řekněme, mýty, jako třeba Enuma Elish nebo Epos o Gilgamešovi. A najednou ta hebrejská kultura jakoby dává facku do tváře tomu kreacionistickému mýtu, který tvrdí, že tady člověk byl kvůli tomu, aby pracoval místo bohu. Jo? Proto taky ty Egypťani, kteří to měli podobně, pracovali a bylo jim jako vlastně jedno, co dělají, hlavně, že dělají. Takže když Bůh řekne, postavte pyramidy, tak se stavili pyramidy a ten Bůh byl pochopitelně reprezentován Ramsesem a všemi těmi faraony, tam to vlastně tenkrát měli jednoduchý. Jo, takže Ramses nebo někdo řekl, hele, budeme stavět pyramidy, tak se prostě staví pyramidy a to byla bohoslužba, mimochodem. Práce, by the way, v týhle tom starosumerském jazyku, o tom jsem ti pojídal trošičku včera, když jsme se vlastně viděli, je slovo avad a to je slovo, který je do dneška používané jako jméno i v hebrejštině, ale v té starosumerštině a konec konců i ve starém zákonu, je slovo avad znamená jak práci, tak bohoslužbu, tak i modlitbu. Takže když se řekne, že lidi byli stvořený, aby pracovali pro bohy, tak to znamená to samé v tom jazyce, jako že byli stvořený, aby chválili nebo aby uctívali bohy, nebo aby se k ním modlili. Takže tohle bylo jedno slovo. Takže podle té pohanské starosumerské mytologie stvoření člověka je jednoznačně jasný. Bohové nechtějí pracovat, mimochodem, kdyby vás zajímalo, co byla ta práce, tak to je držet chaos at bay, držet chaos ve svých hranicích, to je konstantní práce, kterou bohové musí dělat v tom sumerském pojetí. V tom sumerském pojetí, nebo v tom babylonském pojetí, to stvoření nepřichází samo. To stvoření je výrazem neskutečný úsilí a utrpení a agresivity bohů mezi sebou, kdy země třeba vzniká, nebo naše realita vzniká jakožto jakési vajíčko řádu v moři premordiálního chaosu Tiamat. Tak tu Tiamat Morduk roztrhne, on jí pošle vítr do úst, jo, to se mu sobě je dost těžko představitelný, tak silný vítr, že nemůže zavřít klapačku, bychom řekli. A v momentě, kdy Tiamat tímto způsobem jakoby zývá, to zývání zároveň je teda slovo pro chaos, tak on jí protne chřtánem a roztrhne jí vejpůl a takhle vznikne nebe a země. No, tak jo, a teď ještě ta Tiamat nejdřív bojuje se s těma starýma bohama proti těm mladým, pak vlastně se pomáhá těm mladým, ona je samá chaotická. To je jedno. Důležitý je, že zase proti tady tomu stojí to biblický Genesis, kde to tvoření je báseň. To je, jak se říká hezky česky, jde mu to jedna báseň, tak tomu hebrejskému bohu, hospodinovi našemu v křesťanství, to tvoření jde prostě, a Bůh řekl, a ono to tak bylo, jo, to je to, když to v těch starých, to bylo prostě šílený úsilí a vlastně to všechno bylo krvavý údolí.
Když to v tom Genesis je to vlastně jako tvůrčí činnost. Jo? Není to válečná činnost, je to tvůrčí činnost. A Bůh si tak řekl, hele, ať se oddělí, jo? Zkuste si vy někdy vymyslet něco, třeba novou barvu, jo? To je taková umělecký. Zkuste vymyslet novou barvu, která by nebyla kombinací těch tří barev, který všichni RGB známe. No a, takže to je jeden rozdíl. Stvoření, nebož to vlastně naše bytí na tomto světě, je v hebrejském pojetí výsledek básničky a básnění a jakéhosi kreativního, volného, neunavujícího procesu. Jehož smyslem bylo spočinout nad dílem rukou svých v tom sedmém šábesovém dni. A to je smysl života. Když to v tom babylonském, tom starším, tom jakoby pohanském, dualistickém pojetí je to tak, že realita ve skutečnosti tak, jak je výsledkem velice křehkého vytržení z chaosu, který potřebuje neustálou energii, a my lidi jsme stvořeni smyslem života je pracovat pro tyhle lidi. Nebo pro tuhle ideologii. A to znamená, myslíš, že ta naše třeba evropská kultura je zase jakoby mixem té řecké kultury, nebo jak to mluví třeba Ladislav Hejdánek, český filozof, velice krásně, že vlastně tam byla tohleto paradigma ta geometrie, že oni chtěli všecko měřit a vlastně jakoby mít exaktní, a do toho vlastně přišla ta hebrejská kultura, která vlastně měla tu imaginaci a fantazii. Ale jak to teda vidíš s tím, je teda práce smysl života v dnešní době, kdy vlastně se to neustále akceleruje a jsme vlastně přilepeni díky těm chytrým mašinkám, té práce vlastně neustále. Je to vlastně na nás, jo, si to rozvrhnout a jako... Ale čeština má v tomhle hrozně krásnou vlastnost, že pro práci máme dvě synonyma. Jedno z nich je povolání a druhý z nich je zaměstnání. A myslím si, že odpověď na tu tvoji otázku, doufám, že budeš souhlasit, právě spočívá v tady ty jako jemné lingvistice, protože práce může být buď zaměstnání, anebo buď povolání. A už tam člověk sám cítí trošku ten rozdíl. U toho zaměstnání já tomu říkám jako popelková ekonomika. Jo. Popelka dostala od macochy, ne povolání, když dostala tu práci rozdělit, to bylo hrášek od čočky, tak to bylo zaměstnání, jo? Protože účelem tady ty činnosti nebylo ve skutečnosti vyprodukovat pixlu hrachu a pixlu čočky, protože ta už tam byla předtím. Ona jí tu práci zadala ne kvůli tomu, že chtěla nějaký výsledek, ale kvůli tomu, že jich právě chtěla přesně a doslova zaměstnat, aby mimochodem teda nechodila pařit na sociálně jinou společnost, než na kterou měla nárok, a dělat tím konkurenci macešiným vlastním dcerám. Jo? To je ekonomický příběh. Takže ona jí tímhle s tím způsobem ještě tam bude chlastat a já nevím, co všechno dělat s těma a nepatří do téhle společnosti, a aby určitým způsobem nemohla přijít. Takže najednou přišli ty ptáčci, který to za ní udělali, a to ty ptáčky se to stalo povoláním. Ty ptáčci to udělali dobrovolně, protože tam viděli nějaký dobro v té činnosti, tak aby Popelka mohla se rozvinout do svého plného potenciálu, což je mimochodem krásně symbolizovaný těma tři kaštánky pro Popelku, bohužel. Jo, tak ona najednou se dostane do té své plné gloriely, do toho, jako v angličtině na to krásné slovo splendor, nevím, jak to říct česky, jako slávy. A pomocí těch oříšku se ona vlastně stává tím skutečným, čím může být. Jo. To aristotelovská potencialita a aktualizace je hrozně vidět právě v té Popelce, v té proměně skrze ty tři oříšky pro Popelku. Jo. Takže ty ptáčci měli povolání. Ty vlastně věřili, ty to dělali, protože v tom viděli nějaké si dobro. No a teď teda bych odpověděl, tak myslím si, že bude potřeba do jisté míry oboje, že jako ty lidi opravdu bude potřeba nějakým způsobem zaměstnat. Harari hovoří dokonce o nástupu useless class, to jako se neužitečné třídy, a to nechci spekulovat, z jakých všech oborů se to bude rekrutovat, ale bude to zřejmě hodně. I když zatím teda musím říct, že digitalizace k žádnému prudkému nárostu nezaměstnanosti nevedla. Jo, to je jedna věc. No, takže já si myslím, že šťastný je takový člověk, u kterého není vidět, jestli se baví nebo jestli pracuje. Podle té hebrejské mytologie starozákonní nebo těch příběhů jsme byli stvořeni, abychom byli takovými zahrádkáři, abychom jako obdržovali zahradu. Takže vemte si, jo, že ten český zahrádkář,
je vlastně v tomhle svém způsobu plnitel toho božího poslání z Genesis, že když se vás někdo ptá, co děláte, mě je to jako obhospodařuju svoji zahradu, starám se o to, na co mám talenty a starám se o to, aby ty talenty nezůstaly pohřbené. To si myslím, že je smyslem každého člověka. Taky si nemyslím, že smyslem člověka je to, co říká ekonomie, že smyslem člověka je maximalizovat svoji užitkovou funkci, to znamená jakýmsi způsobem se neustále mít lépe a lépe, ale myslím si, že smyslem života snad každý uzná, je spíš jako hledat pravdu nebo bytí a tak, aby člověk byl sám sebou, a to se bohužel nebo bohudík často stává v těch dobách těžkých, stejně tak jako v dobách dobrých. A jeden myslitel dokonce říká, že naší rolí je najít to nejtěžší, nebo v představě, možná abych to ještě upravil, ne najít to nejtěžší, co si dokážete představit, ale dát si pro sebe ten nejtěžší úkol, kým být a být jim. Mám takovou vlastně jako skoro asi poslední otázku. Jaká je tvoje nejlepší konspirační teorie? Moje nejlepší konspirační teorie? No, tak já pochopitelně konspirační teorie velice rád sleduju, považuji to za takový jako mozkový odpočinek pro mě. A je to taková moje dirty pleasure, jak se tak jako říká, rád tím tak trošku márním čas. Ale nakonec se ukázalo, že tenhle ten můj zvláštní koníček je užitečný, protože mě to hrozně jako pomáhá přemýšlet, jakým způsobem ty lidi přemýšlí. Já se jako opravdu snažím vžít do toho, jaký to je, kdyby země byla placatá například. Jo, opravdu to si někdy třeba, mimochodem, to si někdy zkuste, až budete mít volný večer a budete ležet, koukat na hvězdy, ležet na nějaký zelený trávě, krásný na chalupě třeba, tak se zkuste zaprvé uvědomit, že se nedíváte nahoru, ale zkuste si třeba představit, že se díváte dolů, jo, protože nikdo neřekl, že tam je nahoře a tam je dole, to zrovna, že teď je natočená země koule naším nějakým způsobem. Tak to je takové moje první cvičení. Po 5 minutách celkem usilovného snažení najednou začnete vnímat gravitaci, protože jinak byste padali směrem dolů, ale něco vás tahá nahoru. Jo, takže to je první cvičení, druhý cvičení je zkusit si třeba říct, že nahoru je tam. Jo, já když jedu autem a nudím se, tak si představuju, že nejedu rovně, ale že jedu nahoru. Že po té země kouli nebo vůči nějaký galaxii, řekněme vůči spinu galaxie, že nahoru je kolmo na spin. No a další takovou jako myšlenkový cvičení, takový umělecký myšlenkový cvičení je zkusit si představit, že Země skutečně je placatá, že několik desítek kilometrů nad náma je jakási dóma, a že hvězdy a slunce a měsíc jsou stejně daleko od nás, a že za tím dómem, když zaťukáte, tak tam je opravdu nebe a jsou tam nějaký andělé a ty tam zpějou chválu Hospodinovi. A naopak, když budete chvíli kopat do země, tak tam během 5-10 metrů objevíte peklo, kde skončí vaše duše, když se nebudete chovat přijatelným způsobem. Jsem dokonce přemýšlel, že kdyby poslední soud byl demokratický, jo, kdyby se prostě o Adamovi hlasovalo. Jo, protože se jdou všichni lidi, jo, z České republiky, někdo přečte tvoje rezumé, to nebude nějaký bůh, který bude říkat, jestli tam nebo tam, ale že se prostě demokraticky rozhodne, jestli jako Adam jo, nebo Adam ne, to je taky taková jako vlastně celkem zajímavá až strašidelná představa. No nic. A takže to je třeba konspirační teorie, kterou já mám jako velice rád, tu o té placaté zemi, ta pochopitelně souvisí s tím, že jsme na měsíci nikdy nebyli, protože vyplývá samo sebou, že nám tady vlastně všichni lžou, že je tady nějaký satan nebo nějaká instituce typu NASA, která nám chce lhát a ukrást nám naši duši a udělat z nás otroky. Zkuste si to na chvíli představit jenom pro tu srandu. Já pochopitelně v žádném případě neříkám, aby to nebylo by pochopeno, že to tak je, ale zkuste si to představit. No a teď si zkuste představit, až se vám to povede, což je podle mě práce na týden. A jenom si zapište si pocit, jaký u toho cítíte. Jo. Mně třeba bylo celkem útulno. No a teď si zkuste představit, ale že teda není pravda tato hloupost, ale že je pravda, totiž že se právě teď pohybujeme rychlostí několik milionů kilometrů za vteřinu. Teď právě, jak tady sedíme, všechno vypadá, že je v klidu, ten notýsek taky padá úplně rovně dolů, ale přitom se pohybujeme neskutečnou rychlostí, která je opravdu v milionech kilometrů za sekundu. A neuvědomujeme si to. A teď si to zkus představit, že se pohybuješ takovouhle rychlostí. To je skoro těžší si představit tu realitu, než tu fantazii. Jinými slovy, realita samotná je fantasknější,
než fantazie. A realita samotná vyžaduje větší víru a větší fantazii na to, abych věřil v její fungování, než ten model jednodušší nebo starší. Takže já teď se v těchto konspiračních teoriích, já jsem si udělal svoji vlastní konspirační teorii, kde já nevím, jestli mám vůbec říkat, jo, ale jako opravdu je to konspirační teorie, je to hloupost, je to jenom věc, kterou jsem si chtěl vymyslet jednou, když jsem se probudil velice brzo ráno a řekl jsem si, že si myslím svoji vlastní konspirační teorii na ten COVID, jo, že si nikdo nevšiml, že to jako to vid je ze slova veni, vidi, vici, přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem, jo, takže ten COVID jakoby vidí. Takže se to dá hezky navázat na nějaký ilumináty, jo, to oko všude přítomný, ta koruna, korona, jo, korona je taková velký iluminátní symbol a je to konec konců pradávný symbol všech možných králů, sluneční korona je věc, kterou známe též. No a ta hypotéza spočívá v tom, že nás umělá inteligence, že už jako v současnosti nás jako táhne do toho digitálního věku a vyrábí všechny možný ty biologické pandemie, aby se ten svět nereálnej, ten dutej svět toho virtuálního spojení stal jako naším skutečným domovem, abychom už nedokázali žít v realitě. Tak to je taková moje jakoby v stručnosti řečená konspirační teorie, která mě celkem jako bavila nějak tak jako vymýšlet a dávat jí dohromady. Nicméně já se k tomu virtuálnímu světu jakoby stavím ambivalentně. Já nejsem ani úplně šíleně nadšen, ani si z toho netrhám vlasy. Myslím si, že ten virtuální svět je něco, co může být nebem nebo peklem. Záleží na tom, jak se to uděláme. Ale byť jako si myslím, že se stěžujeme do virtuálního světa, tak v tom určitě nevidím nějakou démonickou tmavou moc, ba spíš si myslím, že tímhle s tím lidstvo bude schopno naplnit to lepší v sobě. Já jsem takhle naplnil své otázky. Děkuji ti moc za ten rozhovor, strašně zajímavý. Já taky děkuju. A doufám, že ses nenudil. Já jsem se nenudil v žádném případě. Já jsem se nabil příjemně debatou s tebou nad tématem, který je netriviální a přitom náročný, ale přitom si myslím, že to je téma, ke kterému se může stáhnout každý člověk a tím se vlastně dostanete do té krásné zóny toho, že to je těžký, ale přitom zvládnutelný a to je najednou zóna, který se říká flow, kdy najednou člověku plyne jinak čas, místo únavy cítí nabití. A já jsem hrozně rád, že se konečně vidím s někým, kdo je biologicky reálnější než dvojrozměrná placatost mého displeje. Děkuju. Mě to taky velice těšilo a já jsem měl neustále jako představu o tom, že vlastně ekonomové jsou takový hrozně racionální jako postavy a že vlastně my jsme takový emo lidi, ty umělci, který prostě žijou těma emocema, ale zjišťuju, že vlastně to vůbec tak není, že se to jako dokonale prolíná. Já doufám. Děkuji ti zaraz za tvoji citlivost a za ten prostě jako vhled, to je úžasný. Já děkuji divákům za trpělivost a děkuji Národní galerii Praha za jejich prostor a chtěl jsem ještě pozvat diváky na další přednášku, kterou dělám ve spolupráci s Akademií výtvarných umění v Praze. Bude to Anselm Franke, proběhne velice pravděpodobně 9. prosince. Anselm Franke je ředitelem Haus der Kulturen der Welt v Berlíně, což je jedna velice zajímavá instituce. A tím bych rád skončil. Děkuji pěkně. Na umělou viděnou.